Ty vole, já kakám. Jí, mámo. Nic nevykakám? Už. Pana hovna. Možná to mi prdel. Možná jo, protože peskne mi hovno. Ne, možná je to peskne. Moje sračka. Co jsem to jet? Já jsem jet taky pajky. Jo. Nemůžu to vykakat. Máš to ka. Co to je? To je opět tam, já to nemůžu vysílat. Až teď to padá všechno. Sačka. Padá. Až bolí břicho. Člověkovi. No, nebolí. Tak to bolí. Já tam ale chceme dělat. To piči. Tam. Má dcery.